Čau ty lidi, vítám se nového videa. Dneska je to moje první video. Moje první video. Jsem tady se Sárou, s Ségdou. Pak tady jsem s Jasmínou, s Veršou a s Erikem. A dneska tak půjdeme na prozkoumávačku, půjdeme na opuštěnou školku. A ozveme se, až tam budeme. A dejte like, odběr a zvoneček. Můžete vidět, tohle je školka normální a tohle je opuštěná. Tak co, těšíš se? Jo. Těšíš se? Jo. Těšíš se? Těšíš se? Netěším. Proč? Jen tak. Tak jo, tady to je. Tak jo. Tak co, bojíte se? Ne. Ne? OK. Ano, první. Jdeš první? OK. Tady ty díře, tam půjdeme. Nikdo, pojď. Podrž můj telefon. Podrž můj telefon. Auto, sama. Nastupte, dělejte, pojďte. Dejte mi kabelku. Prodejte mi to všechno. Já to nedám. To děláš. Mám bačkory. Kamena. To dáš i tak. Bačkory mám. A tam jdi dolů, Pojďte podívat. Víte, je skloher. Já vím. Ty blázne, nedělej. A dolů, pojďte dolů. Dolů, pojďte. Tady bába. Je, tady bába. Dá tady ještě prádlo a musíte jít potichu. Tak jo, lidi. Tak to je jasný. Skočíte se. Tak jo, jsi první zase ty jako dřív. Jste normální. Neboj se. Ale já se nebojím, ale... Toč mě. Tak jo, lidi, a jdeme na to. Vemte si každý svůj kolo. Toto je kola. Wow. To je víc opuštěný. Tam taky. Musíte dát pozor, nešlapte. Ty vole. Oh my god. Jdeme radši to tam. Tak jo. Tam je zvuka, jo? Koukej, Sáro. To si děláš prdě. Tady včera nebyla, ale... Ne, to včera nebyla. To si děláš prdě. Tak to ne, lidi. Lidi, tak to jsem, lidičky, tak to jsem doufně nečekal. Já jsem to kouš, já si šli poznat. Ne, nás jsme tady poprvé. What the fuck? Come on, no. Oh shit. Vojnešali to! No, tak tady se sedne hezky. Ty kráso, to je ale dělo. To je opět tráva, ale Tak co? Fuj, dejte to pryč. Ne, vypadni. Ne. no to není hnusné. To tady byl minule. Naše křížata. A tak. Jdeme do toho sklepa, za chvíle. Jo. Budem tady. Měl bez své tělo. Jdeme. Vašek, Dominik, David. Au. Tady je Vašek, Dominik, David. Jo. Vy hejzíte, kam se chci ještě podívat.
Kámo, tady bych tref. Ne, nespívejte, prosím. What the fuck? Já. Musíš nahoru. Oh. To tady byl, a když to otevíráme všechno. Jo, hej. Hej, tak tady natočíme někdy track, ne? Jo, ale to je. To byl malý výtah. Tak poslední 50. Počkej. Takový malý výtah. Dojde-li k... Co to je? To výtah kam pro malinké děti, chápeš? Na cváku. Co tě vyfotil? Pojď. A čekaj, já ti pak vyfotím. Točím asi. Slyšeli jste to? To. Hej, tam bylo. Něco jsem slyšel. To takhle nebylo. Jste fakt šašci. A zase. Proč se vždycky má chodit? Nevím, já jsem našel ještě nějaký... Já jsem našel ještě jedno místo, co jsme ještě tam nešli. Nebo já jsem tady největší bol. Nemá. No. Já jsem lekl. Ty pane. Úzný. Hej, já se lekám, přestaňte. Hej, já otevřu dveře. Sám plně. To tam je. Hej, mi se klepe srdce kvůli vám. A přijďte. Hej, já se úplně klepu. Jo, no, mě bylo špatně. Je taky. Jak to stojí? Jeď, to tam je. Ty debil. Přestaň, prostě. Hej, hej, jestli tady budete strašit, ale chci se vám zastavit. S vámi dobrý. Jo. A... Ty, hej, já jsem se takhle fajn toho, hej. A ty ticho, tak já na nás, tak jsou okna, tak jako ticho. Kde jsou pěkně na střepy. Já nechal to obraní. Teď si koukám dolů. Jo. Já bych se šla tam do té chodby. Mě to zajímá dolů. Tam. Jo, já bych se šla tam do té chodby. Tak jo. To je zajímavé. Aj. Nic. Ale tady ne. To je nějaký umyvadla. Počkej, pozor, děti na domácí zvířat. I tady budou krysy, ne? Dej srandu. Ale tady mají ty jedy na ty krysy. Máme tady nedíl. No a teď se bojím kvůli krysy, moje. No a co vám udělá krysy? Nic tam neudělá, vole, nepoď. Pojďte už do Kde? Jo. Jo, tady běhá někdy kočka. Fuj. Já to přišel z
A to je jenom motiv. Šel bych tam jinak. Můžeme jít do toho. Kina. Můžeme jít do kina. Co? Můžeme jít do kina. Ale to už tam dráhu Tak jo lidi, už jsme to ukončili, tak se mějte tak čau. Čaba. Čaba.